Ahoj, děti, podíváme se na stranu 63, prostorová geometrie. Prohlížím si stránku a vidím, že první tři cvičení jsou stavby z krychlí, kde u prvního cvičení budeme počítat krychle ve sloupcích, protože se budeme na tu stavbu dívat z V druhém cvičení v řadách, ale budeme je počítat jako by z pohledu z boku. No a tady ve třetím cvičení také v řadách, ale při pohledu zepředu. Pojďme se podívat do každého cvičení a něco si ukázat cvičení. Jedna úloha A. Tak, jak to je. A, B, C, D, šipky označují sloupce, no a v tom sloupci A já tam nevidím dozadu, ale vidím, že je ten sloupec stejně vysoký jako sloupec B. A tady jsou jasně dvě krychle. Dvě, čili i sloupec A dvě krychle. Sloupec C, D, to je jasné, oba dva sloupce po jedné krychli. Podíváme se sem. Tady bych mohl opravdu začít od sloupce D, ten jedna krychle, sloupec C a B po dvou krychlích, no a sloupec A ten je o jednu krychli vyšší než C a D, takže 3. Podíváme se, zkontrolujeme si řešení, máme správně jako ukázku, to stačilo, podíváme se do druhého cvičení. Zde počítáme krychle v řadách, ale díváme se na tu stavbu z boku. Takže Ačko, jedna krychlé. Za ní B také jedna krychle, C jedna krychle a D o jednu dopředu, čili dvě krychle. Náročnější stavba. Tak, řada A jedna, řada B dvě a řada C a D po třech rychlých. Znovu zkontroluji, mám to dobře, ukázka cvičení dvě. A podíváme se ještě na cvičení 3. Počítáme krychle v řadách, ale při pohledu ze předu. Tady je to úplně jednoduché. V celé té stavbě jsou v těchto řadách jedna krychle. Po jedné krychli tady. To je stejně jednoduché, jenom tady v řadě E jsou dvě krychle. Tak, podíváme se na řešení, máme to správně, takže jsme si ukázali vždycky úlohu AB, no a tu úlohu C v každém cvičení doděláte samým.